Ahoj, jmenuji se Michal a jak jsem slíbil v minulém videu, tak si vyzkoušíme zvuky tohoto nástroje KORG PA700.
Tak to jsou zvuky. A to jsem navíc zkoušel jenom ty tovární, takže tam je ještě mnoho dalších zvuků, které se dají navíc upravovat. Určitě se vám některé zamlouvaly. Mně se osobně líbily smyčce, piana, kytary, baskytary. A příště se podíváme na styly, na bicí a taky na jednu vychytávku, kterou mám rád.
kterou používám. Díky, nezapomeňte dát like nebo odběr a zase u příštího videa se uvidíme.